Řeka Ploutnice byla odemčena. V sobotu 16. dubna se na místní loděnici pořádala akce s názvem Odemykání krokodýlí řeky. Jela se samozřejmě Ploutnice od průruby v Novinách Podralském až ke skautskému přístavu v Mimoni. Pro dospělé byl při té příležitosti na večer připraven country bál. 16. duben je den, který oslavovali rybáři, kteří zavítali poprvé na pstruhovou vodu. Nicméně, nebyli to jenom rybáři, kteří slavili tento den, ale byli to i skauti z Mimoně, protože oni odemykali řeku Ploutnici. Ale Honziku, je to už mnoho let. Počítáte vůbec, kolikátý ročník je letos odemykání Ploutnice? No už se nám to trošku vymýká jako z ruky, asi 15 nebo 16. Vlastně dneska jsem mohl spočítat ty klíče a nějak mi to nenapadlo, no. Hele, když už se bavíš o klíčích, tyjo, vím, že ve skautském domě jich visí pěkná řádka. Vím, že každý rok vlastně je ten klíč jiný, že by se měl opakovat. Jak je to vůbec s letošním ročníkem? Jaký je klíč? Letošní ročník jsme nazvali Vestu Francie, tak proto máme francouzský klíč. Je funkční? Je funkční, to opravdu je funkční. Dostal jsem od kamaráda Byla z Hradčan, jo, a takže už tam dneska visí. No, co se týče dneška, bylo nádherný počasí, tyjo. Přilákalo to pozornost jakoby více posádek, než třeba oproti loňsku? No určitě, protože jsme letos vlastně ty posádky jeli po třech, což se nám dlouho nestalo, jo. Prostě děcka byly na porcelánku, bylo to hodně, bylo hezký počasí a prostě bylo to super. Cvaknul se někdo, nebo víte o někom? Víme o jednom člověkovi, ale on se ani necvaknul, ale spíš jeho převrátili, no a takový, bylo to dobrý, no. Letos právě nezvykle točíme reportáž až jakoby večer, co se týče takový zábavy pro dospělí. Řekni mi, co předcházelo té zábavě pro dospělí, jakoby, dejme tomu, když hodnotíš ten den od rána, nebo dejme tomu od poledne, když jste se sešli na parkovišti a jeli jste průrvě, co vaše, všechny ty účastníky čekalo? No jako prostě sjezd tradičně z průrvy na Mimoň, tam vlastně Zdenek Veselej odemkl řeku, letos poprvé nám řekl první historii průrvy a vůbec toho povodí, bylo to hrozně hezký, dětskám se to líbilo. Pak byl tradiční brgul, to je vodácký guláš, no a skončilo to, uklidili jsme skautský barák, pověsili jsme klíč a teď od těch 8 hodin, i když jsme se trošku zdrželi, je tady country bál pro ty dospělí, pro kamarády, vodáky, veřejnost, myslím si, že se všichni baví. No. Co se týče toho klíče, odemyká Zdeněk Veselej řeku každý rok tím stejným klíčem, nebo tím každým jakoby pro nový rok, jak to vůbec je? Zenda, vlastně co společně, co jsme se spojili skauti, trampové a vodáci, tak Zdeněk stále odemyká tím samým klíčem a stále to on. Když to skauti prostě každý rok, co nová sezóna, je nový klíč, prostě hotovo. To je spíš taková, jak to řekl, taková rarita, že tam dět pověsíme, to je jako takový symbol té vodácké sezóny. Dobrý, takže teďka tady je zábava, co mohou čekat, nebo co mohli vidět diváci, nebo návštěvníci, kteří přišli dneska večer se pobavit. Bylo to něčím okořeněný? Návštěvníci, jako hlavně hraje tady kapela Sebranky, bohužel jsme měli trošku zpoždění, protože nás vypekla aparatura, ale jinak sem přijeli holky z Boleslavy, ne z Boleslavy, z Bukovna, to je u Boleslavy, a předvedli tam nějaký úžasný předtančení country tanců. Teď měli veliký úspěch v kankánu, Žaka Offenbacha. Takže takový přetančení, nebo jo, něco podobného. Určitě, a ještě nás čeká další jedno překvapení, o kterém ještě nikdo neví, že tady budou břišní tance dneska. Aha, sakra. Když se holka ožení, já jen se žila, když je věč holka, že je s tabou.
Když jsme vlastně minulý rok spolu zamykali řeku, tak si říkal, že máš v plánu pro kluky z Vodílu přichystat možnost projet se na Plachetnici po moři, protože máš kamaráda, který je kapitán na Plachetnici. Jak to vůbec vypadá letos? Dostanou se ty kluci na tu Plachetnici? Letos se tam určitě nedostanou, protože vlastně ty starší, který se to týká, tak mají ty své závody a hlavně mají maturity, takže jsme to letos tak nějak jako ne zavrhli a prostě to letos dělat nebudeme, ale přesto jedeme ven, jedeme na řeku Horon na Slovensko. Takže je to vlastně taková odložená premiéra, takový ty zahraniční túry. Co si slibuješ od toho? Bude dobrá účast, přece jenom ta finanční krize už trošku pominula a myslím si, že rodiče by mohli mít peníze na to. Dá se nějak oddíl hromady a bude to taková početná výprava? Hodil se určitě rád dohromady, protože letos jsme neobjednali autobus a poprvé jedeme jenom s autem, který nám tam otáhne lodě a my jedeme lůžkovým vlakem. Kluci poprvé budou spát v lůžkovém vagónu, prostě uvidí něco novýho. A kromě Hronu obecně, co ještě plánuje dvojka vodních skautů? No určitě plánuje dvojka vodních skautů účast na hradčanských slavnostech, které budou druhý víkend v červnu, který byl v Countrystu, tím chci všechny pozvat. A předtím budou ještě meandry, kdy vlastně ten závod, tradiční závod pětičlenných posádek, a kdy vlastně si každý trošku šáhne na dno svých sil. A vždycky ten závod je úžasný a večer zase bude country bál. A prostě bylo to super. Jinak chci ještě říct, že máme v provozu půjčovnu, už je zase to a už teďkon zase všechno půjčujeme. A chci říct jenom lidem, že když si u nás půjčí loď, tak ty peníze jdou na činnost dětí a nejdou nám do kapsy.